tak po delší době vás vítám u našeho povídání u piva s mandátovým výčepním. Mám tady vzácný hosta, tanečnici, baletku, zpěvačku, herečku, malířku a dokonce modelku, měla jsi jedno focení. Ano, ano. Natálku Tahalovou, vítám tě. Ano, zdravím. Děkuju, že jsi přijala tohle pozvání na povídání u piva s mandátovým výčepním. Máš ráda pivo asi, proto to ano, ano, mám ráda pivo. Tu ten pořad vzniknul v době, kdy nemohli lidi za náma, tak jsme udělali takovýhle natáčení, od té doby to jedeme a já vždycky na začátku dávám tomu hostovi prostor, aby řekl těm lidem, na co by se mohli těšit, co by se mohli dovědět a něco o sobě. Aha, taková... Hned jsem tě hodil do vody. Super, ještě, že teprve začínáme. Tak já bych diváky, nebo diváky, diváky, že? Diváky. To je to. Diváky bych ráda pozvala, například máme, hraju ve dvou absolventských představení právě v divadle Kolovrat a teďkon se už blíží poslední, nebo máme derniéry zkrátka obou těch představení, tak určitě tam se můžu jít podívat. Dále dělám vystoupení na plesech, například s Matoušem Rumlem nebo s mým přítelem Honzou Onderem a tak třeba se někde uvidíme na nějakém plese. A samozřejmě se můžou přihlásit k nám do tanečních kurzů. No a můžete se například na mě těšit v ordinaci v Růžové zahradě. Tam teďkon mám novou roli. A to všechno proberem. To všechno proberem. Takže, můžete se, máte se na co těšit, budeme si hodně povídat. To povídání nebude jenom o tvojich rolích a o tvým profesi, ale samozřejmě i o tvém vztahu k pivu a k ostatním nápojům a ke gastronomii. Tak, na zdraví. Na zdraví. Takže máte co sledovat. Natálko, já vždycky na začátek úplně první dotaz na toho hosta. Kdy my dva jsme se poprvé potkali? My už jsme se potkali. Já jsem tě zaregistroval, ty jsi mě určitě nezaregistrovala. Sakra. Ty jsi tady fotila jsi tady. Ano, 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 ano. Jinak abych uvedl a poděkoval, jak jsme se k my dva k sobě vlastně dostali, tak musím poděkovat agentuře. Ano. Dvě média, to je vlastně agentura, která tě zastupuje. Přesně tak. A tenkrát vy jste tady měli hromadný focení, chodili jsem takhle krásný slečně, jako seš ty a mladý kucí, ale já jsem byl teda za klikama, takže to si asi nezaregistrovala, ale to focení. Ale jinak my se vidíme dneska poprvé naživo, je to ano, tak? Ano, přesně tak. Takže děkuji, že jsi přijala pozvání a je to pro mě taky trošku premiéra, když mám hosta, který ho neznám, bude to fakt jako zábava. Kdyby náhodou jsem zabrousil někam, co se ti nechce povídat, tak já vybruslím. Tak je hezký heslo, takový, že se na to napijem, to už máme domluvený s těma všema absolventama tohle z toho povídání, zatím to nikdo nepoužil, takže přemýšlej, než to použiješ, abys to byla první. Fajn. Jak se vůbec dostala k tvoje hlavní profese? Samozřejmě jako herectví, to je ano. Jasný, ale pořád seš nejvíc tanečnice? Já bych řekla, že pořád mě lidi berou víc jako tanečnici, než jako herečku, což je pochopitelný, protože ten tanec dělám od 5 let, kdy vlastně moji prarodiče byli taneční mistři, takže moji první učitelé byli právě oni. A teďkon jsem, je to 5 let třeba, co jsem začala dělat herectví, takže tomu naprosto rozumím. No. Takže začínáš. A ty si cítíš jako sama jako co? Jo, to je dobrá. Teď bych se nejradši napila. No, to je skvělá otázka. Já bych chtěla zkombinovat tyhle dvě věci dohromady. Takže i jako buď jako tančící herečka, nebo jako hrající tanečnice. Aha, aha. A jak jsi na tom se zpěvem? No, tak to je dost mizerný. Můj učitel na zpěv je vždycky hrozně rád, když ta naše hodina končí. A no, máš poměrně hluboký hlas na holku, že jo? Ano, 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 mám. Mám ho po tátovi, a protože táta má přes 2 metry, je to chlap jak hora, prostě má takovýhle ruce, úplně neskutečný. Takže myslím, že jsem to po něm tak trošku zdědila. Takže tobě to dal do hlasu. Ano, mám to v hlase. Je to krásný, když se zasměješ, tak je to takový. Takže učitel tance s tím teda učil zpěvu s tím pracuje, ty taky? Ano, je to náročný. No ne, protože jestli jsi říkala, že bys chtěla skloubit ty dvě profese, ano. Tanečnice, zpěvačka, tak ideální muzikál, ne? To by bylo skvělý, ještě akorát ten zpěv trošku by musela doladit, ale hrozně mě to baví, nevím, jestli to baví ty lidi, kteří mě poslouchají, to je vždycky takový trošku blbý, ale přitom jako já slyším, že jsem mimo, ale nedokážu prostě tím hlasem to udělat správně. Se vrátit tam, kde máš. Přesně tak. Takže zatím
zatím zavřený dveře do muzikálu, ale trénuješ, chodíš do... Ano. A dá se to naučit? No říkají, že ano, ale ještě nevím. Já tady měl rychlej kus zpěvu se Šimonem Bylinou. Jo, ten je skvělý. Ježiš, no. To bych potřebovala, Šimone. No, tak on jako pozor, my jsme tady ještě Kali a Vili a už to je prej zpěv, takže. Aha, jo, tak možná, že už to umím. Takže možná nějaký muzikál o zvířátkách. To by bylo dobrý. No a... takže naše první setkání proběhlo určitě tady, ale ty jsi mě zaregistroval poprvé až teď. No a já vždycky se ptám těch hostů, jak se vám líbí červený jelen? Co se ti tady líbí nejvíc? Co tebe zaujme na první pohled, nebo co v tobě jakoby zanechá tato restaurace? Strašně se mi líbí ten interiér. Líbí se mi, jak tady mají vymalované ty stěny těma malbama. Fakt mi to přijde moc hezky, připadám si trošku jako v jeskyni. Ale jako myslím to v tom dobrým. No to bych asi řekla, že se mi tady fakt líbí hrozně ten interiér. Jak je to industriální a fakt super. Tady potom koukám. Ty malby, to jsi mě nahrála, budeme si povídat i o tom, že maluješ. Jseš lepší zpěvačka nebo malíčka? No, kdyby tady byl můj přítel, tak řekne ani jedno, podle mě. Ona mě obojí baví, ale... No počkej, tak já mám pocit, že třeba za 50 let by se ty moje obrazy, které jsem teďko nakreslila v době covidový, tak ty se budou prodávat za strašný peníze, jo, tomu takhle. Věřím. No takže možná lepší malíčka než zpěvačka. To určitě jo. No tak to je pěkný. Maluješ jenom, když máš jakoby volný chvíle, si říkala, takže teďko toho moc nestíháš. Teďko to vůbec nestíhám, vlastně jsem naposledy malovala asi, když se blížil konec covidu, ale to byla... Já jsem prostě ze dne na den jsem si objednala ten stojan, plátna a malovala jsem. A mě to vždycky hrozně bavilo i na gymplu, na základce, mě to strašně bavilo. Ale ty malby. Já jsem třeba kreslila lva a toho jsem musela přetřít černou barvou, protože se na to nedalo koukat. Takže to je lefetně. To lefetně. Pak jsem to, no, udělala jsem tam červený puntíky. Vlastně nevím, co to je, jo, jsou to takový, je to dost alternativní, tak řekla bych. To je možná škoda, že tady nemáš ty obrazy, že? To jsem měla vzít, mohli jsme udělat dražbu. No aukci, to by jsme viděli, kolik bychom vybrali. Skvělý. No a ty už jsi zmínila svoje dětství, že ta cesta k tomu baletu byla, nebo k tanci jako ano. Obecně, byla jasná, protože prarodiče oba dva byli taneční mistři. Jaký to je? Chodila ses fakt jako od mala dívat, nebo i vaši tancovali, nebo jak to je? To jsou rodiče maminky? Nebo tak? Rodiče maminky a mamka taky tancovala, potom šla hrát ping-pong. Taky trošku odpočila. A... Jinak teda stolní tenis. Ano. Jaká byla otázka? Jenom aby jsme uvedli diváky, že vlastně, kdy jsi začala vnímat tanec a jaká byla tvoje cesta jo. k tomu? Jako prostě, no, že to tak bavilo už od 5 let vlastně tancuješ? Jo, mě babička v 5 letech totiž odvedla do přípravky Národního divadla na balet, opravdu. A po roce si mě přivedla na trénink na svůj, ona totiž učila právě děti, jako jsem byla já, a rovnou tam rozpůlila a aha. toho partnera mi hnedka dala, takže partnerka tě měla ráda. Ano, takže už jsem měla prvního nepřítele a no a vlastně takhle jsem začala a vůbec mě nenapadlo, že bych někdy v životě jako mohla dělat něco jiného, až teda do té doby, kdy můj brácha totiž hrál za Slávy, byl brankář, teda on ještě pořád hraje, teď už míň a pamatuju si, že on má takový hezký klub teď, nebo furt je Vyšehrad, nebo? No, jo, to víš, co je dobrý. Jsem se připravoval trošku, ne? Já teda jsem Slávista, takže mě to potěšilo, že budu mít tady. No, já ani teď vlastně moc nevím, on byl na operaci s kolenem, tak teď nevím, jak to úplně přesně má. Ale chtěla jsem být i fotbalistka. Mm-hmm. Jenomže potom, když jsem byla jednou s bráchou hrát někde, tak nějaký jeho kamarád mi to omylem napral do břicha ten míč, tak pak tak jsem to rozmyslela. A bylo to víc než ty špičky, jo? Jo, to asi jo. Jo. A jak je to teda ty baletky s těma palcema u nohou? Fakt jako? Hele, já jsem dělala ten balet asi 7 let, pořád v té přípravce, pak jsem dělala dokonce přijímačky na konzervatoř baletní, tam jsem se dostala, ale rozmyslela jsem si, že tam nepůjdu, protože bych babička měla radost. Babička měla radost, ale já bych nemohla u toho dělat to společenské tancování, protože vlastně to jsou docela dvě jiný odvětví, vlastně aha. i tím, jak to vypadá, že jo, ty tanečnice těch latinskoamerických tanců se hnědějí, hrozně se malujou a tak. A to tě bavilo víc v té době. To mě bavilo víc. A
hlavně tam seš jako v tom páru, že jo? Když to baletka seš v podstatě jako jednotlivec, takže mě bavilo být jako v tom týmu, když to tak řeknu. A ty špičky jsem zkoušela teda jinak, ale fakt to bylo třeba 2 roky, ale potom už jsem to nedělala, ten balet, takže vlastně si nepamatuju, jak moc to bolelo. A jako děcko si tancovala teda baletu? Prosím. Teda v Národním divadle si tancovala? V Národním jsem tancovala, tancovala jsem vlastně v Louskáčkovi, tam je asi 10 takových malých dětských roliček a ještě v něčem, myslím, že v Šípkový růžence. Mm. A tam jsem jednou stalo, že jsem zapomněla na představení a normálně jsem do Národního divadla nepřijela. A to byla tak chyba mojí mamky, že jo, to jsem byla ještě malinká. No tak malinko, to je jasný, no. A oni to museli udělat i tak beze mě, takže... Takže tam jedna rolička scházela. Jedna taková čarodějnice. Tak když nebyla ta Šípková, jak to bylo dobrý. Horší bylo, kdyby jsi nepřijela jako hlavní role. To by to. No a potom už jsi neměla teda ambice jako baletka Národního divadla. Netáhlo často by mě to mrzelo, protože samozřejmě je taky těžký v tom páru s tím partnerem. Je to občas těžký, takhle bych to řekla. Protože jsi vybrala jednoho domů, k tomu se dostaneme, to je hezký. A jako občas mě to mrzelo potom, že jsem si říkala, já jsem blbá, že jsem nešla prostě na tu konzervatoř, že teď to není jako jenom na mě, že furt se musím starat o toho partnera, jako, nebo furt se musíme koukat kolem sebe, sladit si termíny, všechno, kalendáře. Přesně tak. Takže mě to vlastně chvilkama mrzelo a já jsem taky měla problémy s páteří trošku. Musela jsem nosit korzet asi 2 roky. Stejně jsem ho moc nenosila, ale... Tak to si teď propálila nějakou věc. Já jsem si ho sundávala ze spaní totiž, takže jako bych ho neměla podle mě. Aha. A no, tak občas mě to mrzelo, ale teďkon už asi bych to nechtěla. Asi a dovedeš si tady kariéru baletky tady u nás v Čechách vůbec? Dovedu, ale a znáš nějaký kamarádky baletky, který u toho zůstali? Ano, znám. A myslím si, že jako i to, co dělám jako teď je dřina, jako, nebo jsem dělala, i to společenské tancování je jako šílená dřina, ale ten balet je zas... To myslím, že to je ještě o stupínek jako vyšší dřina. Mm-hmm, no. Takže jsem ráda, že jsem udělala takhle a jsem jako víc v klidu, podle mě. Jo. No a ono zase na druhou stranu jako tančící herečka fajn, ale jako baletící herečka, to už se blbě skloubí. No. Fajn. Hezky jsme se jako dali to seznamovací kolečko. Rodiče, teda maminka tancovala a hrála stolní tenis nebo ping-pong, jak ty říkáš. Ano. A taťka hudba nebo nějakou takovouhle muzu, malíř nebo sochař. Taťka byl na olympiádě 2x v kanoistice v roce 96 a 2000. V Sydney a v Atlantě. No, táta je velký sportovec. Teď on to jako nedělá, ale... Počkej, ale většinou děti těch vodáků k té vodě tíhnou jako blázen. Já jsem taky s ním jezdila, nebo byla jsem s ním párkrát na soustředění, nevím, kolik mi mohlo být, 10, 12. A to, co si z toho pamatuju, je, že my tanečníci takhle nesmrdíme. Jako když tam dávali vyvěšovat ty svoje hadry, tak já jsem si říkala, ty vole. Takže, no, ale potom jsem se taky několikrát samozřejmě cvakla. Táta mi tam dával jako ty vračí v lodě furt to. No ale vždycky, když byla štafeta, tak si mě samozřejmě vybíral jako poslední, protože jsem byla nejpomalejší totálně, ale... Takže aby ti udělali náskok, jo? No. A ty jsi to potom zase dělala a všichni ti mohli nadávat. Ale ty jsi prostě nechtěla smrdět, tak ses radši zůstala u tance. Tak vidíš, tak teďka to vůbec jsem nikde nedohledal, že se nikde nechlubíš tatínkem, že je takovýhle. No, bráhu jsem jako vylustroval, to jsem jako našel, ale... Táta je velký sportovec a teďkon jezdí taky na kole, takže... Jezdí asi 50 kilometrů jako denně, když je léto a prostě šílenec, no. Tak to je ale hezký, to je jako pochlubit se tatínkem, který byl na olympiádě, no. to má málo kdo. A co jezdil za vodu? Co jezdil, jako divokou vodu nebo? Ne, normální vodu. No, tak oni jsou ještě jako různý disciplíny, kanoistika. Já se v tom zase tak moc nevyznám. Jo, takhle. Tak to je dobrý. To by tady měl sejít Martin doktor, ten by ti dal. Takže rozdíl mezi pádlem a veslem nevíš. Jo, počkat, to vím zase, no, jo? Ale, no tak, pojďme. Co? Tačka bude mít radost na tohle. Tati, promiň. Co je pádlo? No, pádlo je tak... Výborně, no, vidíš to. No, a veslo je tohle. Tak on vesloval nebo pádloval? Ano, vesloval. Takže byl na veslici. Ano, a většinou jezdil ve skupině. To se jezdí třeba čtyřka nebo osmička nebo...
No já nevím, jak, podle mě jezdil... Single Gunway. Podle mě jo. A on totiž měl taky úraz, když byl malej s nohou, takže on vlastně tohle, to byl sport, který on mohl dělat. No. Jako... Cyklistika a veslování. No, vlastně tak. Takhle, tak jsme se toho krásně vybruslili, nakonec si zvládla i veslo padlo. Doufám, že se na to táta nebude koukat. No bude, to se neboj, tomu hned dáme vědět, ať se podívá. No já vždycky na začátek, kromě teda tyhle kratěvčký seznamovačky, tak potom asi si viděl možná nějaký díl, mám připravený pro tebe A nebo B, prostě jedna nebo druhá věc. Výborně. Ty mi můžeš říct cokoliv, buď to jedno nebo druhý nebo nic, nebo obojí a klidně se o tom rozpovídat. A aby jsme se o tobě něco dověděli, co máš ráda. Je to většinou něco gastronomie, pak něco málo z toho jakoby profesního života, no a nakonec něco málo z soukromí. Snažím se být takový, abych nešel moc jako do intima, a takže kdyby náhodou, tak řekni. První otázka, každý stejný. Pivo nebo víno? Jsi tak vzdychla. Klidně můžeš říct přede mnou víno, já si nemám vůbec žádný problém. Ne, já totiž víno teďkon bílý nesmím kvůli hlasivkám, takže pivo. Jo, jak, abys měla ten hrubší hlas, tak piješ pivo. Tak. A proč nesmíš víno kvůli hlasivkám? Protože mám nějakou dysfonii a nesmím na to pít kafe, bílý víno, abych neměla reflux spray. Aha. Ale vím to tak měsíc, takže... Takže Tolika si lila si víno jak zvíře. Pila si kafe každý den, určitě 6 kafí. Ano, přesně tak, je to teďkon těžký. A piješ čaj místo toho teda? Ne, nakonec piju vodu místo toho. A pivo. Tak to je dobrý. Takže bílý nebo červený je úplně zbytečný, když si pívávala víno, který si nejradši? Bílý. Jo? Červený, k tomu se ještě nepropila, a teď když jsi to zakázal, jak se ani nepropiješ. Přesně tak. A u piva, hladinka nebo šnit? Hladinka. A víš, co to je? Hladinka, víš, co to je šnit? No šnit je, že tam máš tu pěnu, ne? Aby to díl zůstalo studený. No, ono to není úplně plný, je to vlastně jakoby, ano, to jako 3 deci de facto, ano, takže malý pivo do velký sklenice. Já ti jednou nechám přinést potom, aby si vyzkoušela i šnita. Ono je takový jemnější, takový víc holčičí. Vy máte různý režimy. Tanečníci většinou asi pozdě chodíte spát, takže snídaně nebo večeře? Večeře. Nesnídáš? Nebo... Snídám většinou jogurt a to je tak všechno. A potom mám většinou oběd mám kolem 3., 4., no a večeřím kolem 10. A v kolik tak stáváš na tu snídaně? Já by se mi tady někdo takhle rozesmál, takže no tak snažím se. Po půl druhý dáš jogurt, ve dvě se novou vydváš, jo? Ne, to ne. Tak většinou kolem 9. Krásný. A když už teda snídaně, tak ty si odpověděl vlastně, jestli slaná nebo sladká. Ano. Když jdeš na hotel, když si můžeš vybrat, co chceš, dáš si fakt jenom ten jogurt a nic ne, víc? Ne, vajíčka. Miluju míchaný vajíčka. Takže slaná snídaně. Slaná, určitě. Takže to není o tom, že by si jako nedopřála, ale že se šlíná se to udělat. Ale jako bys byl u nás doma. Znám to úplně stejně, já se vždycky těším na ty hotelový snídaně. Takže to miluju nejvíc. Takže kdyby ses mě zeptal snídaně nebo večeře v hotelu, tak bych řekla snídaně jednoznačně. A tam staneš klidně o půl hodinky dřív, aby si to užila. Ano, určitě. A pak odládíme ten oběd, protože při té snídaně se tak člověk to je šílený potom vždycky. Naseká, jasný. Před krmem nebo polívka? Jseš polívková nebo si dáš? Asi polívka. Jo? A vývary nebo ty hustý nebo ty svačinový? Mám hrozně ráda smetanovou houbovou. Mm-hmm. Tu miluju. A polívku, kterou nesníš? Jestli taková existuje? Chtěla jsem říct držkovku, ale tu jsem teď taky měla. Ale asi tak jako nejméně mi chutná ta, no, miluju zelňačku i vývar mám samozřejmě ráda, rajčatovou, tyjo, teď jsem na ní dostala chuť. Ne, tak skončíme. Maso nebo vege? Vege. Nejíš maso vůbec, ale? Teďkon už jím maso, ale je to zhruba rok zpátky, co jsem začala jíst maso víc. A od kolika jsi byla teda vegetariána, jestli se můžu ptát? Zhruba od 16. A no, bylo to z přesvědčení samozřejmě kvůli zvířatům, ale teď nějak jsem dostala zase na to chuť, takže teď jím maso. A je to tak, že třeba si dáváš jako nějaký limit, třeba 2-3 týdně nebo každý den? Teď to neřeším. Neřešíš to vůbec, jo? Teď to neřeším. A přítel teda je taky masožravec? Ano, ten to měl těžký, skoro 4 roky. Vy jste spolu jako 5 let, jo? Ano, to bude 5 let, myslím. Takže vlastně 4 roky on trpěl. Přesně a jet jenom byli jako... Sýr. Jo, takhle. Takže ty jsi mu neuvařila, jako že bys uvařila jemu maso a sama... Ne, já jsem nevěděla...
Já jsem, no tak když to nejím, tak nevím, jak to mám udělat, že jo? Jo, takhle. Tak jsem nechtěla zbytečně. Takže teď už děláš maso. Teď, já moc nevařím teda. A kde se stravujete teda? Kde? No tak různě. Máma hotel nebo? Ne, to určitě ne. Chodíte do frcu hodně. No, přesně. A tak ono, když tancujete na těch společenských akcích, tak vám tam vždycky něco dají. Jo, ne? Ale ono, my totiž jak nemáme čas, každý den domů přijdeme třeba kolem 10. z toho tanečního kurzu, tak já už potom samozřejmě jako se mi nechce vařit v 11. večer. Takže chrubneš nějakou zeleninku nebo něco? No, jako fakt jednoduše. A taky jsme zjistili, že jak to nestíháme vařit, že je zbytečný i jako tolik nakupovat, protože potom nám to co tam kazí a vyhazuješ. Přesně tak. A pro nás je teď podle mě hodnější, jako si někde dát nějaký jídlo, jako nějaký, jako levnější, než prostě si doma vařit, protože to... No tak to teda rovnou restaurace, anebo nějaký ten street food, jako rychlý, jo? No, ale mám radši restauraci. Jo? A řešíte to i s tím street foodem, nebo ne? No, tak já teď vlastně nevím, no. V obojí, ale bych řekla. Asi v obojí. Jo? No. A když teda tu restauraci, ano. Tak jako chceš opravdu jakoby to tříchodový menu, nebo ti to je jedno dáš? Ne, to ne. Stačí mi jedno hlavní. Jo? A to zážitková gastronomie tě baví, nebo nebaví? To mě baví. Takže se dovedeš představit, když je nějaká slavnostní událost, tak si zajít jako na nějaký, třeba tady jak Marek Fichtner má ten trezor, kde bude tyko dokonce devítichodový, myslím si. Nebo, protože tady bude vařit ty jeho kamarádi, ten Kalina Radič Fichtner. Aha. Vlastně všichni tři byli porodci první dvouřad Masterchefa. Ano. Tak tady dělá Marek večery svých kamarádů a teďko tenhle týden, to je 19. ve středu. Ano. Tak je nějak právě více chodový méně a to samozřejmě není to, že by si dostala velikánský porce, ale prostě jenom takové, jako víš. Jasně. Jo. Já mám ráda jako ochutnávat od každého kousek, že nepotřebuju jedno. No, tak nebo... to by se ti právě tuto líbilo, ne? Že tohle by to by se mi líbilo, no. Ale jako když jdu takhle normálně do restaurace, tak maximálně si objednám polívku a hlavní chod, ale jako, že bych si dala ještě před krm, to já bych asi nesnědla. No. Muselo by to být nějaký slavnostní a spíš udělat nějaký fine dining, nebo něco lepší. Jasný. Zelenina nebo ovoce? Zelenina. Jednoznačná, jo? Ano. Nejoblíbenější zelenina? Lilek. Lilek, jo. Lilek a cuketa. Mě by tam nebavilo to, že to nemůžeš jako vzít a třeba já mám hrozně rád ten zapíkatej celer, víš? Jako, jo, jakože si tady nebo mrkvičku, jako hned si. Jo, mrkev jsem takhle taky měla ráda, ale já miluju. A to si občas dělám. To mi mamka to začala dělat u nás a vlastně dáš jako ten lilek cuketu nebo i jako mrkev na kolečka a potom na ten lilek dáš třeba sušený rajče a pokapeš to olejem a potom na to ještě dáš sýr, dáš to rozpíct a je to strašně dobrý. Teda, takže to je jenom taková jako rychlovka. Ano. Nějaká ošizená musaka. To, co stí... Jasný, a z ovoce, nejoblíbenější ovoce? Asi banán. A ovoce, který by si nevzal do pusy? Něco takového? No, já mám takovou uchylku s jabkem, protože já jabko nemůžu jíst v celku, ale musím ho mít poloupaný. Musí být nakrájený. Je takhle. Protože brácha jednou do něj kousnul, a nebo říkáte takový, no zkrátka mu tam zůstal zub a já od té doby to prostě nejsem schopná vzít do ruky, jako takhle to jabko. Fobie. A já se ho jako štítím jako takhle vzít, ale když mi ho někdo nakrájí, tak se ho klidně vezmu. Jo, takhle, když mi ho někdo nakrájí, No, teď už to já to nemůžu ani krájet, jako mám pocit. Třeba můj syn zase má nějakou alergii, že pak má jakoby alergickou reakci, takže musí voloupaný, nebo víš jako? Jo, takhle, jako ty slupky, že mu vadí, jasně. A nebo zpracovaný tepelně, tak. Ryby nebo drůbež? Ryby. A jíš pravidelně rybu? No teďko, jak jsem se vrátila k tomu masu, tak vlastně přemýšlím nad tím, že teď víc jim jako třeba to kuře nebo tak, ale ryby, já miluju mořský plody třeba, takže miluju ty mušle a krevetky miluju strašně, přesně tak, ano. Tak to jsi jedna z mála, to je super. Já to taky mám strašně ráda. Mě taky baví hodně, no. Jsem se těšil do Tokia, na olympiádu jsem měl jet právě čepovat pivo a jsem se těšil na to jejich sushi originál, byl domluvený s jedním výčepním kamarádem z Tokia, že mě veme do té jejich originál sushi restaurant a bohužel přišel ten hnusný ten a už to zase šlo. Už to nevyšlo. Fajn. Mám kafe nebo čaj? Když si pívávala, teď je jasný, že to máš zakázaný. Ale tak to kafe.
Ale já mám ráda takový ty asi holčičí kafe, jako latte, hodně mlíka, no, a nějaká příchuť. Takže všichni ty restauratéři jsou rádi, že jste dostali zakázaný. A i to si, i přesto jsi to měl zakázaný, že to je spíš mlíko s kafem, než kafe s mlíkem. I přesto to mám zakázaný, ale teď ho fakt nepiju a moc, jako nechybí mi to kafe. Víc mi chybí to bílý víno. Tak zase náhražky jsou, že jo. Dortíky, jak seš na tom se sladkým? Sladký zase tak moc nejím, i když... Já mám radši třeba takový ty lehčí cheesecakey a takhle, než... Mám tady na výběr, čokoládový nebo šlehačkový dort? A šlehačkový. Čokoláda není tvoje. Čokoládový, no ten sachr třeba já nemám moc ráda úplně. Honza, přítel, právě ho miluje. Aha. A to mě vždycky štve, když si chceme objednat na půl dort, tak on samozřejmě chce tak ten čokoládový. Já říkám, ne! A no. Máte to, že se střídáte, nebo kdo je tam ten dominantní? Honza. Co se pak objedná? Fakt on ví, že toho stejně moc potom nesním, takže si to objedná podle sebe. Takže občas to zkusil jako podle tebe, ty si potom takhle udělala, on, proč já to mám dojít? Přesně. A to jako je argument pro tebe, který respektuješ. Ano, ano. Ale my jsme takový v tomhle tom jako... nikdy si to nechceme objednat sami, ale vždycky jako dohromady. Jasně, jasně. Hele, tak já si to dám, ale jenom když si dáš se mnou, no, prostě takový ty hry, aby jsme toho náhodou nesnědli moc, jasně, že jo. Jasně, jako, no. Na to by tě bavila asi asijská to, ne, kultura, protože tam jako sedějí a sdílej to, sharejou to jídlo. Jo, jo, to by mě bavilo. No ne, to je super, jako když jsem byl v Koreji, jak se mi to hrozně líbilo, že přinesou prostě tady doprostřed a ty z toho ujídáš prostě všechny ty dobrutky. To je super, no, to je dobrý, to je dobrý. To mají skvělý, no. Tak, projeli jsme gastro, ano. A teď teda, už jsem se tě na to zeptal, jestli se zdíš víc herečka nebo tanečnice, to už mi odpověděla, takže to můžeme krásně přeskočit. Balet nebo společenský tance? Společenský tance. Jo, je to jasný, že to vyhrává. Jo? Ano, ano. Já jsem tady nezmínil, ty jsi měla nějaký úspěchy v tom tanci, že jo? Nějaká desetinásobná mistryně republiky. Ano, ano. Mistryně světa v nějaký kategorii. Ale to je asi chyba, protože někde se to napsalo, ale pravdou je, že jsem semifinalistka mistrovství světa. To tam bylo dodaný, do 21 let. No, ale mistrně světa bohužel. Nechci. A to bylo s tím jedním a tím samým tanečníkem, ano, jo? Ano, ano. Co ho sebrali tý holce? A dali ho tobě, jo? Ne, to už se mi střídala jich potom pět, ale... No. A ono to tak bývá v tom tanečním sportu, ale tady s tím jsem byla asi 7-8 let a tak taky jsme spolu byli dlouho. Jaký je ten vztah mezi takovýmhle jako teenagerem? To ti bylo teenager? To ti bylo 17? No. 17? No někdy je to náročný, protože samozřejmě spousta těch párů spolu jako začnou chodit a to já jsem si dala, jako opravdu jsem si řekla, že to nikdy nechci. Stalo se až teď. ale tady s tím jako tanečníkem jsem opravdu nechodila nikdy, ale je to těžký, protože vlastně je to takový manželství na zkoušku. My jsme jako spolu 24 hodin denně, že jo. A je to tak, že on třeba by si na tebe jako myslel a... No, bývá to tak občas. Jakože ne, jako, že přímo na mě, ale... To musí být potom strašný zklamání, ne? Když jako něco zkusí po nějakém úspěchu. A pak je teda nepříjemný, ale je pro tu holku třeba. No, jasně. no, je to... Pak se to musí přejít, no, prostě. Nebo se to třeba stane, že opravdu spolu skončí, ale... A nebo se rozejdou nebo jako se pár? Rozejdou, no. Existuje to jako, že když někdo jakoby dostane tím košem, že to skončí úplně celá tady? Bejvá to, ale myslím, že spíš častější je, že se to ty páry snaží udržet, pokud teda jako mají třeba nějak už našlápnuto, protože je strašná škoda kvůli jako vztahu tu kariéru jako začít zase někým takže, od takže začátku. Takže vítězství rozumu nad srdcem, jo? Ano, přesně tak. No, ale jako já bych nemohl tančit s někým, kdo mi zlomil srdíčko. Ale občas ne, dělám si srandu. Další varianta je, že spolu něco mají, ale nechodí spolu. Takže jako kamarád s výhodama. Přesně tak. A to si ty měla absolvovat? Neměla. Jak jsi to hned utnula? Neměla. No kdyby to měla, byste byli mistři světa, že jo? Takhle jste byli jenom semifinalisti. No sakra, já jsem viděla, že někde byla chyba. Ne, ale je to potom znát, když jako se jakoby propletete i tím soukromým životem a že ten nějaký ten sex a takovouhle, jakože potom si víc rozumíte na tom parketu, je to možný nebo ne? Jo, já bych řekla, že je, tak to je poznat na lidech, když jako... Protože to je emoce, ne? Jsou emoce, tanec jsou emoce. Ano, přesně tak. A rozhodně není ani špatný, jakoby ten, i když jsme čistě, my jsme třeba byli skvělí kamarádi, takže jako
To bylo jako, taky to bylo cítit, ale je pravda, že i jako u těch párů je to potom znát. A hlavně já si myslím, že i ta, jestli jim to opravdu takhle vychází, tak ta spolupráce jejich na tom tréninku je taky jako super, takže... Takže vlastně, kdybyste spolu chodila, tak se mohla být mistryně světa. Přesně tak. Takže vlastně se vyhrála titul, protože porazili vás určitě nějaký, ty spolu byli, že jo, ano, Ofiko. Ale jo, jo, jako je to tak. No, tak. Ono to potom ty porodci jako uvěřejí spíš, ne? Záleží, asi to tak není vždycky, ale mají k sobě blíž, no, zkrátka, je to vidět. No, tak to je teda jako masakr se rozmýšlet, jako jestli to nechat přejít přes tu hranici, když to tak úplně necítíš, ale... A teda upřímně, jako, ona je taková doba, jako zase, když jsme mladí, tak já už na to koukám jako dospělý chlap nebo starý chlap, že jo? A tak jo, v mládí asi by mě to bavilo mít jako to přátelství s těma výhodama, jako prostě, asi jo. Standardní nebo latinskoamerický tance? Latinskoamerický tance. Jo? V tom jsi byla v tom semifinále. Ano, ano, ano. Ale seš mistryně republiky i ve standardní. I ve standardu, ale mě baví jako obojí, nebo teďkon, ale dřív mě rozhodně víc bavila ta latina, protože je to živější. Je to takový víc mezi tím chlapem a ženskou, mezi nima dvouma. A myslím si, že do toho může člověk dát víc kus sebe, než v tom standardu, protože tam v podstatě je to daný, tam ta holka má ten svůj odklon a to svoje postavení, to držení, takže tam jako není úplně taková šance se projevit jako osobnost. A je to tak, že jako třeba jako mladý mají radši tu latinu a když potom jako dospíváš, ano, jako tanečník, takže se jako najdeš i ten standard? Ano, přesně. No, mě už třeba teďko skoro mě začíná bavit. Nebo ne, to je těžký takhle říct, ale baví mě ten standard teď jako víc, než vlastně mě dřív jako bavíval. Dřív bylo jasná volba, ano, okamžitě, ano, by si to řekla vůbec standard a teď ano, to jako prostě to. A nějaký teda tanec toho standardu, který tě jako začíná bavit hodně? Slow Fox. Jo, mm-hmm. To je věc, která... On je takový pomalej, je zkrátka takový mazlavější, prvý je to nejtěžší teda standardní tanec, mm-hmm. A strašně se mi líbí hlavně hudba, jako, která k tomu je. Takže... Jasně, takže co se týče jakoby doprovodu hudební stránky. Ano. Fajn. Polka nebo valčík? Klasika česká? Valčík. Jo, mm-hmm. Takže zase potřebuješ, aby to bylo jako... Ano, ano, a jo. Ta polka se motá moc, jo, to je moc rychlý. Ale ono, ten valčík je vlastně docela těžký, protože když furt máš točit po tom obvodu jakoby toho sálu, tak vždycky ten jeden jako musí uhýbat, ten druhý zabírat, vlastně se tam furt mění ta energie, aby se to dalo otočit, aby si furt jako nebyl jenom tak jako na místečku, ale aby to bylo po celém tom kroužku. Takže ono to je vlastně docela těžký a oni potom udělali jako v tom tanečním světě, že ten valčík dali na 2 minuty asi jako na soutěži, což 2 minuty tancovat valčík je jako masakr, protože furt se točíš. Točí. No. Takže to potom i fyzicky to je docela vlastně náročný. Polku mám taky ráda, ale radši mám valčík. Krásný. Divadlo nebo televize? Obojí bych řekla. Baví mě obojí. Mám pocit, že mám víc zkušeností jako s tou televizí, tak možná bych po téhle stránce řekla televize, ale rozhodně to divadlo, objevila jsem jako 3 roky to studuju, takže vlastně teďko až teprve s těma absolventskýma představeníma, a ještě hraju teda v divadle ve Věži, tam hraju jedno představení o Antonínu Dvořákovi. Aničku. Ano, ježišmarja, teď mám výpadek. Tam máš napsáno Anna, tuším, že? Pepi. Musíme poupravit. Ano, jako, tak tam hraju, je to vlastně... No, to je jedno, abych se vrátila k tomu divadlu, jsem taky ukecená. Baví mě i to, jako, že to je opravdu teď a tady, ale zas u té televize nemám takovej stres z toho, koukáš že... Koukáš na sebe potom? Tak občas, ale tak asi takhle.
Jo. Tak to, není mi to úplně příjemné. Ty máš docela slušný scény, takový líbací si měla teďkon s Tomášem. Co na to doma? Dobrý, v pohodě. Jo, tam jsou v klidu. Jako ten. Jo, jo, Honza se taky líbal v Ypsilonce. Teda se tam líbá jako v Ypsilonce v rámci představení. Takže Honza hraje taky v divadle. Ano, ano, hraje v Ypsilonce. No a nějaký divadlo, který by tě lákalo, kdyby si chtěla fakt jako zahrát? Zrovna včera jsem to řešila. Já jsem ještě jakoby neobepisovala třeba divadla, protože jsem právě přemýšlela, jenom abych to jen tak někam neposlala a vlastně pak bych si říkala, ty, ale to vlastně možná není jakoby to, co bych chtěla. To, co bych chtěla. Neříkám, jako, že mám na výběr, ale vždycky jsem hrozně chtěla hrát v divadle na Vinohradech, protože jsem tam jako malá chodila s babičkou a samozřejmě by mě bavilo ABCčko. To jsou docela slušní cíle, na Vinohradech není zrovna jako. Já to jako tak, podle toho, co jsem kde viděla, jako podle představení, co se mi třeba líbí, co to mají za repertoár, ale budu ráda za cokoliv. No tak to zase jako, člověk musí říct jako něco. No. Ta inscenace, kterou hraješ ve věži, tak to je duet ve třech, myslím, že se jmenuje? Jo, duet pro tři. Duet pro tři, mm-hmm. A to je zase nějaká, jako nějaký trojúhelníček? Ano, tady ty role miluju. A ty seš tam vrcha? Ta rozvracečka nebo ty? Nebo ta, co? No většinou třeba, když mám nějakou roli v televizi, tak tady ty role většinou mám, že jsem ta mrcha trošku. Že jsem třeba sváděla Maroše Kramára. Vyslunečná, že jo? To je strašný. Jako, já taková přitom jako vůbec nejsem, nebo nemyslím si to. Jo, to ale hezký, že jsi to dodala, že si nemyslíš. Musíš to taky nechat na tak ostatních, jasně. Tak to určitě není, ale... A tam byl docela velký věkový rozdíl, ne? Teďko myslíš... No, ve slunečný. Myslíš toho Maroše? No. Jo, on mi říkal andílku. No tak ty máš takový kudr na tý vlasek. Jo, jo, jo. Ne, no byl tam takový rozdíl, jak jsem se mu tam procházela vlastně jenom v ručníku, že jo. Ježišmarja. No, byl tam rozdíl, no, ale jako v pohodě. Tak to je profík jak hovado. Jo, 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 on je skvělej. Je to skvělej herec a milej. No tak je super, že se na to si podíváš takhle. Partnerovi to nezakáže, že by se na to podíval. Je to tak, že čekáte, hele, teď tam budu? No, občas tak, jako to tak... Musíš mu vysvětlit, že jsi byl někde na natáčení, tak on potom očekává, že tam budeš, jo? Je to tak nebo ne? Jo, to jo, to jo, to jo. Ale tak jako koukneme se na to třeba, ale když to je třeba nějaký seriál, jako ten dlouhej, tak to úplně jako nesleduju. No teď tě čeká teda ordinace, jo? To je kurva dlouhej. No, tak tam jako, jsem tam začala jako instrumentářka Soňa. Podáváš ty, jo. A teď už... Nejde. Přes postýlku se dostaneš doktorům pod kůži. Ano, přesně tak. Tyme, tak vidíš to. Ale... Tebe nasazují do takových hezkých rolí, tak jsi ještě mladá, výborný. Hezká. A to je zase dobrý. Dokud tě obsazují, tak jsi mladá, hezká holka, že jo? Ano, no... To nevím, ale tady tahle starolety instrumentářky je jako ne, velká... Instrumentalistka, ne? Nebo instrumentářka? Prosím, instrumentářka. Jo? Instrumentářka. Instrumentalista je zase ten, co hraje na ty, víš? Jo. Jasně. Ale je pravda, že ještě, že tam je ta paní doktorka, která jako tam radí, protože pak se mi stane, že tam někdo začne improvizovat z těch, jako co tam hrajou doktory a nebudu jmenovat. A dostanou a tak, tě do jen tak mi dají ruku, jako, a já teď jako čumím a říkám, do prčic, teď nemám nic připraveného zrovna jako podle toho, co tam mám dávat. Tak, tak třeba, tak si tam tak... Takže teprv místo skalpelo podá šití a tak, jo? Jako. Už se mi to stalo, no, říká, měla podat nůžky nebo něco takového a mě říkají, paní sestřičko, nůžky, no, takže občas to tam popletu. No, tak ale až se z té instrumentářky přeškolíš na tu... Na tu doktorku. Na tu doktorku přes tu postýlku, tak to bude dobrý. No je pravda, ale... nespleteš. Je pravda, že oni tam mají, že jo, to... Teď já nevím, jestli tam mají hovězí nebo... Ne, asi tam mají vepřový. No prostě nějaký maso. No, tak to jsem vlastně moc nečekala. Já jsem přišla jako na první, když jsem tam měla první natáčecí den rovnou na sal. A teď oni tam do toho začali řezat. Já říkám, oh, ty brdio. Co to je? Jako, úplně, to je jako fakt řežete. Jako, že prostě jsem z toho trošku zvedal kufr. A od té doby jíš to maso. Od té doby mám chuť na maso. Tak to je dobrý. To. Zbořili jeden ten, viď? Jeden příběh vegetariánky. Tak. Co se týče tvojich sportovních aktivit, protože jsi jako ze sportovní rodiny, co jsme zjistili, běh nebo posilovna? Běh.
Do posilny určitě. Chodíš? Chodím, ale chodím tam běhat právě. Jo, takhle. Já jakoby moc, když už jako posiluju, tak se svojí vlastní váhou a ne úplně jako s činkama a tak, ale ten běh mě baví hodně, no. Teď jsem zrovna byla předevčírem a včera a mám pocit, že nevyjdu ty schody, až tady odsaď půjdu, ale... Takže třeba maraton je tvůj, to nedáš, nebo jo, dala bys maraton? No, měla jsem to jako cíl, když byl covid právě, protože toho moc jako nešlo, tak jsme chodili třeba běhat, když to ještě šlo jako chodit ven. A myslela jsem si, že to dám, ale teď to tak jako odkládám, no. Je to u ledu, jak se říká. Přesně, no. Tak. Ranní ptáče, noční pták, to už jsme si probrali, to je jasný. Diskotéka, ples a zábava, jak bys to seřadila? Jo. Mm-hmm. Teď jako ne tam, kam chodíš, protože jasný, tanečnice, těchto těch tanců, to je jasný, že asi ty plesy vymetáš mm-hmm. nejvíc, jako profesně, ale to, co bys jakoby opravdu, když mám volný den a půjdeme někam na ples, nebo na zábavu, nebo na diskotéku, protože zábava a diskotéka, to je taky něco jiného, jo? A co je přesně myšleno tou zábavou? No prostě vesnická, klasická, živá hudba, hážeš si hlavou. Tak to bych asi nejradši tu zábavu. Potom bych dala... Já bych skoro ten ples dala až jako poslední. Tak asi tím, že přejedeného jsi nejvíc. Ano, ano, ano. Vlastně já ten ples neumím jako nikdy moc vnímat, protože tam jsem většinou pracovně, ale... No, je třeba nějaký ples, kam by si chtěla být pozvaná jako ta celebrita, potom Koberci jít a tohle jako ples. Rozumíš mi? Asi takový, jako za jakýkoliv pozvání budu ráda, ale jako asi nemám nepracovně, nějaký. Myslím, nepracovně. Ne, jako ani to, ne, nevím vůbec. Vlastně, já totiž, když kdyby mám... Kdyby tě pozval pan prezident třeba na ples? No tak to bych šla. Jo. Takže to vypadlo dobře, jo? Jo, tak na ten bych šla, ano, dobře, ten bych. Tak jo, tak doufám, že se dívá pan prezident, že by tě mohl pozvat. Koukám na tebe, takže možná odpověď jasná, sukně nebo kalhoty? Kalhoty. Jo, nemáš ráda sukně? Já mám obecně ráda volné věci, sice dneska mám jako uplý, ale ráda chodím, občas jako kradu oblečení právě Honzovi, takže... Takže volný. Volný prostě, no. Volné věci. Je o trošku větší než ty, tak on to není takový problém být větší než ty, že jo? Ale on není zase tak vysoký, naštěstí, takže... Ne, jako myslím... Jo, takhle. Tak volný je do šířky, ne do výšky. Já jsem si... Tak u chlapů, slipy nebo trenýrky? Trenýrky. To byla dobrá reakce tohle. Ne, počkej, slipy, ne, trenýrky. No počkej. Kalhotko. A ty delší, jakoby, no, a uplý. Boxerky. Boxerky bych dala. Jo, ty uplý, vyložený no, uplý, no, no. Tak to jsou trenkoslipy teda, nebo no, ne. No právě, trenkoslipy nevím. Jsou ty volný, že jo? Trenky jsou volný a slipy jsou ty jako takhle, tak, že tak, no, ale no. Ty bez nohaviček, ty ne, to je... To asi ne. U tebe, tanga nebo brazilky? Tanga. Jasná volba. A teď barva toho spodního prádla, která se líbí tobě, jako to, bílá, černá, červená? Černá. A bílá je před červenou, nebo? Černá, červená, bílá. Bílá, takže bílá až nakonec. Teď ještě vaše dovolený, taková dovolená snů, je buď zahraniční, nebo tuzemská, co by si zdala spíš? Zahraniční, hrozně bych chtěla na Kubu. Na Kubu? Tak ono tam se tance hodně, vím. Právě, chtěla bych to jako vidět, kde tak, to takže takový ty vzniklo. Filmy, jak se to jmenovalo? Malá na to koukala, je to 8-9 let zpátky, ty kubánský rytmy, to byl takový No, tyjo, teď taky nevím, co to je. Jo, to bylo vždycky o nějaký holce, že zamilovali nějakého toho, ty ho zakazovali. No, no, no. A tam fakt jako hezký songy, ne? Že jako na to tyjo, no, a vůbec to, ty filmy o tom tancování jsou. Je to krásný a hlavně tam to prostě ty lidi umějí. A vlastně z té Kuby potom pocházejí ty společenské tance, jako je třeba Čača nebo Rumba. A ještě jsi tam nebyla? Ještě jsem tam nebyla. Teď jsme byli Petr tě ještě nevzal, jo? Ne, byli jsme v Dominikáně, ale což je vlastně docela kousek, nebo... Ale na tu Kubu, na tu ještě chci, ale my jsme říkali, že tam jako pojedeme, až tam budeme moc být deal, aby to nebylo jenom na týden, že jo? Tři neděle měsíc kusem. No, to by bylo hezký. Tak musíš hodně tancovat, hodně hrát. A hodně vydělávat. Začít krásně zpívat, obsadit se do muzikálu. Ježišmaré, ten zpěv zase, z toho mám deputu. A nebo prodáš ty obrazy a letíte. Jasně, ale kdyby to někdo chtěl. A až za 50 let vlastně, takže to zase jako v 70 letě na Kubu, jako aby si tam užila tanec, to už není moc fajn. A tak zase je krásný, ne, že teď už je to otevřený, takže můžeš, ne? Jako když na Kubu jsme si mohla dřív taky, ale
Dovedeš si představit, že by byla zavřená tady prostě u nás v republice a mohla no. maximálně do Německa, do Polska, do Bulharska a tím to hasne. Ale já jakoby jinak na ty dovolený, já nejsem úplně ten, co to plánuje, což naštěstí Honza to jako tohle to převzal tuhle roli, že já se k tomu jako dlouho neumím ani jako vyjádřit. Já vlastně na ty dovolený, já bych na ní ani nemusela, já klidně budu týden zavřená doma jako dovolená, ale... Jo takhle, že si dáš volno ano, tady. Ano, ano, ale... A tuzemská dovolená neláká tě to třeba věc někam na víkend takový? No, teď jsme byli na Sněžce. Aha. A ještě před... pár lety jsme byli na Řípu a naše specialita s Honzou je, že vylezeme vždycky na druhém konci toho kopce. A to znamená, že když jsme sešli z toho Řípu, tak jsme to měli 16 kilometrů kolem toho Řípu, než aha. jsme se dostali k autu. Takže jasně. jsme si tam museli volat taxíka, protože už byla tma. Teď byla zima strašná. No a teďko na té Sněžce se nám stalo to stejné, že jsme vylezli zase v Polsku. Jasně, pak jsme museli zase jet autobusem zpátky do Pece. No aha. prostě aha. my jsme takový jako výletníci, že to takže má... orientace jako orientační běh by byl pro vás fakt skvělý. Tam bys dala ten maraton ještě dvakrát tolik. Jako. Přesně tak. No paráda, no a poslední otázku mám na každého stejný. Co bylo první, slepice nebo vejce? To je skvělá otázka. Můžeš odpovědět, co chceš, to úplně. Hlavně v tom nehledej žádný. Tak třeba vejce. Vejce. Mm. Tak krásně jsme to prošli a teď by mě zajímala jedna věc. Jak to máte vy, tanečníci, vůbec jakoby s nějakou jako životosprávou? Je to důležitá věc? Jako, je, jako když víš, že budeš mít 2-3 plesy za sebou, tak je potřeba být jako odpočatej, najedenej, co jíte, co pijete? No rozhodně jsem měla asi lepší životosprávu, když jsem závodně tancovala. Teď jako už nesoutěžím. Tak je to lepší, no. Je lepší, když se líp stravuješ. Teďko jako jsme samozřejmě s Honzou oba dva po tom covidu si říkáme, jako, že jsme přibrali a tak. Jsem měla jako předtím podváhu zase třeba po Stardance. Přímo jsem měla asi 49 kilo nebo 48 kilo, takže to. To je ale, masakr. To. No. Takže teď už máš 51, jo? Ale mám tak o 10 víc, no. Ale my teďko samozřejmě není moc ani čas jako moc trénovat spolu jako s Honzou, takže to necháváme až za měsíc dostuduju a potom se na to znova vrhnem. Takže teď to bylo takový volnější pro nás. A to mi teď bude končit škola teda, jo, za měsíc, budeme jo? Budeme končit škola za měsíc a... A pak už budeš ta herečka. Protože ty studuješ vyšší odbornou školu, ta hereckou, je to tak nebo ano, herectví, moderátorství mám obory. Moderátorka? Moderátorství. Teďko a to se hodí na tom plese, víc, než se uvedeš, jo, pak to otančíš, pak to zase. A my jsme teďko s Honzou jsme něco moderovali spolu v Neratovicích. Vlastně i to mě baví. To je u nás kousek Neratovice. No? Já jsem z Čelákovic, takže... No, to je kousek. A teď zrovna budu v pátek moderovat, budeme mít Debit Fest, se to jmenuje. Je to festival školní, kde hrajeme my ty absolventské představení po celý víkend od pátku do neděle. A tak ještě... tam můžeš pozvat ty lidi? Ano, to? Tak tím to vás na to a kde pa to je? Bude to v divadle Kolovrát, nějaký off program bude, většinou to je v komedii, vlastně v té kavárně. A ještě tam v pátek budeme mít rozhovory s Bárou Jánovou, potom ještě s Matoušem Rumlem a ještě s panem Stejskalem vlastně, s panem režisérem, takže si myslím, že to bude dobrý. A já právě povedu ten rozhovor, z čehož Matoušem, jsem nervózní. S Matoušem. Což bude tak podle tam, ale vy jste museli zůstat obrovský kamarádi, ne? To jako... Ano, jo, my pořád spolu vystupujeme, jako chodíme občas na tréninky kvůli tomu vystoupení samozřejmě a je to strašná. A já už se směju jenom, když ho vidím. Takže já si myslím, že ten rozhovor bude dost vtipný. Bude to potom někde třeba ke zhlídnutí? No já doufám, že to natočej, ale já možná nechám, já to moderuju ještě s jednou mojí kamarádkou, takže doufám, že bude víc mluvit ona, protože já to neudržím. Já jsem každý trénink ve Stardance jsem se válila na zemi jako smíchy. Že a jsem... tak ty jsi takový smíšek? Jako... No, ale tak... On mě pak ještě začne předvádět, jo, což je strašný. Říkám, ale a on to umí, viď? No to je prostě on. No teď mě tam začne to je fakt šílený. A já to prostě nikdy nevydržím. A jsi ve styku, nebo stýkáte se nejenom s Matoušem, ale i s těma ostatníma finalistama? Tak moc ne, vlastně jsme tak vystupovala si v klipu Xindla, ne? Ano, jo, tak to jako všichni dohromady moc ne, ale takhle právě s Xindlem si myslím, že máme hezký vztah.
to bylo super to natáčení toho klipu s ním. A já jsem, a to je taky, já jsem samozřejmě znám Anděl, nebo prostě ty jeho písničky jako naspaměť a strašně tam ho miluju. Tam mimochodem ale vystupoval i Matouš, ne? A no právě, a já jsem ještě, než jsem poznala jako vůbec Matouše a Xindla, tak jsem si říkala, tyjo, v tom bych jednou chtěla hrát prostě u Xindla ve videoklipu. A on mi to potom nabídl, tak to bylo prostě. A to jsi mu jako někdy zmínila, já bych se tak zahrála u tebe. A on... Ne, to jsem mu neříkala, ale on věděl, že já si myslím, že ví, že jako miluju jeho písničky. Jo, že to je jako tvoje krevní, tak to pozná člověk. No, takže jsem z toho byla nadšená. Vůbec jako, to byl prostě jako jeden z, možná z mnoha snů, který se mi splnil. No tak to je krásný, tak jenom aby se jich splnilo víc. No a já si myslím, že třeba režisér Hanuš tam byl s tebou. Je to, byl v té řadě nebo nebyl? Ano, byl. To musí být strašná hlína, ale to jako... On byl výborný, jeho historky... No právě, že jako ty, ten smíšek v té šatně, když on odevře pusu takovýhle člověk, tak to musí být... No jako... On je hlavně skvělý člověk, jako strašně hodný a čistý, podle mě, a je teda neskutečný. No. Je s ním strašná sranda a vlastně já si myslím, že ta naše parta v té Stardance jako byla super. Veronika Kek je taky a tak ta vás porazila, takže to už není kamarádka. Tím to podělala celý. My jsme jí s Matoužem moc fandili. Ona jako by to opravdu si to přála, nebo... Ne, jak to říct? Takhle, chtěli se to všichni asi ne. Je tam rivalita, jako cítíte tam trošku rivalitu? Ne, my jsme právě, jako já mám pocit, že my s Matoušem jsme byli, jako kdyby nám to bylo jedno, hlavně, že nás to baví. Že to bylo opravdu takový... A Veronika chtěla, jo? Tak jsem to nemyslela, ale jakoby byla takový, my jsme jí říkali, že to je duch naší řady Stardance, byla... Ta tím prostě jako žila a my jsme jí to strašně přáli, protože... A třetí skočil Kuba Wagner jenom s sebou? Ano, třetí byl to Kuba. To rybář jsem to do tak daleko, víš? To jo. to je masakr, jo. No ne, jako, tak oni hodně makali všichni, takže... No a to musí být strašná dřina, ne? No pro mě to bylo spíš náročný psychicky než fyzicky, protože mě bylo 19. A já jsem jako jedna z nejmladších asi, víš? Nejmladší jako tanečnice a zařizovat všechno, jako včetně jako kostýmy, kostýmy jako navrhovat společně s Taťánou, potom rekvizity, starat se o rekvizity, postavit choreografii, starat se o to, aby on byl v pohodě, jako aby byl... Až takhle, no. Ty musíš ještě dělat takovýhle servis. Abych ho nějak moc nesrala, že jo. Prostě to bylo náročný, no, celkově. Potom ještě na tebe kouká, jako to je docela dost sledovaný, tak jsem jako... Sledovaný to bylo hodně, no. Nebo takhle, je to sledovaný a zaplať pámu, protože to je fakt jako krásný pořad. Jo, jako. Jo. Myslím si, že to je krásná jakoby propagace toho tance. Ano. A mně se hrozně líbí, že ty páry potom jako zůstanou jako v kontaktu a vystupují porůzně, ne? Že jako, ano. A jsou žádaný asi, ne? Že jako, ty bys měla jakoby volnějc ve škole, tak asi byste mohli jet každý druhý víkend, nebo? To ne. Nebo takhle, my bychom, protože on byl hnedka covid potom, takže my jsme vlastně měli domluvených několik jako vystoupeních, ale nešlo to. A po tom covidu až teďkon mám pocit, že zas jezdíme jako jasně, hodně teďkon. Jasně. Teď jsme měli třeba podle mě 4 vystoupení během jako 2 měsíců, což je vlastně docela dost. Jako to jo, to máš každý druhý víkend de facto. No. A naštěstí má to už i může, že teďkon jako časově sice má teďkon jednu premiéru a ještě měl předtím premiéru Rainmana na Fidlovačce. Tak i tak jako jsme to stíhali, tak to bylo jako super, že to vyšlo. No. Protože je to vždycky... Fidlovačka, vej. Fidlovačka. To dotáhaš na Fidlovačku. Ale on je teda skvělý. Mně se líbí právě ten jeho nadhled a i ty role, co on dostává, ne? Že jako... Je to pecka. No jaký to je, jako nahlídneš do životů vlastně na dost dlouhou dobu takovejhlech zase jakoby podle mě pro tebe vzorů, jako ano, hereckých, ano, ne? Ano, jo. Že Veronika, ten Hanuš, to je i režisér, je to ano, tak, nebo ne? Ano, je to i režisér, ale mě se, než jsem poznala Matouše vlastně, tak ono to probíhalo tak, že jo, že my tam přijdem, ty tanečníci, jsme zády, to je taky... s proměnutím uchlárna, teď nevíš, kdo tam přijde, že jo? Teď co, když tam přijde někdo, koho neznáš? Jo, počkej, takhle, já ten začátek úplně neznám. No, ono to je tak, že, my jsme to tak měli, ta naše řada, že jsme přišli a stali jsme zády k nějakým dveřím, ze kterých jako vyšla ta osobnost a oni na nás ukázali teď, my jsme se měli otočit a teď se může stát, že toho člověka třeba neznáš, že jo? Takže to opravdu, je o tom i video někde na sítích, jako kde jsem se otočila, z něčeho nic ze mě vypadlo. Comeback,
Jack, no jako prostě taková blbá blondýna trošku, ale já si pamatuju, že den předtím jsem koukala na comeback právě, na Matouše. A tam byl to uchovon, že? Jo. A druhý den jsem přišla a on tam stál, akorát měl prostě nějak kratší vlasy, že jo? Starší, vyspělejší, že jo? Tyjo, to není možný, teď jsem včera jsem ho viděla prostě. Ale byl někdo v té řadě, že bys ho nepoznala? Asi, Křindla, jo? Pana Hanuše? Ano, taky. Kubu Wagnera, taky. Kubu Wagnera, Verču. Kdo tam ještě byl? Ta tam byla, redaktorka, ne? Ano. Fridrichová, křesným jménem si to vzpomínám, jak se jmenuje, Fridrichová, no. Ano, ano. Ona vypadla jako první, Nora. Že jo? Nora. Ano, tak tu bych taky poznala. Kovyho jsem znala, jako to jméno jsem věděla, ale vlastně jsem nevěděla, že se jmenuje Kovář, takže já bych jakoby akorát tohle to bych nevěděla. A taky ale nevím, jako tvář bys poznala? No nevím, jestli bych si ho k tomu je takhle, přitom. Takže ten byla se ta, která ho sleduje, to vide, ty videa. Já jsem totiž jakoby nikdy moc jako nesledovala ty youtubery, ale věděla jsem jako, že Kovy je, ale nevěděla jsem, že to, je on. To bych možná jako takže možná tam by se, to je, ale zvláštní, víš? No. Sleduju ho miliony lidí, to jo. Jo. No a já moc ale ten je skvělý, ne? Je úžasný, to je, my jsme říkali, že to je budoucí prezident. Ne, on je fakt jako skvělý. Je úžasný. Strašně chytrý člověk. No vůbec, jako celá ta vaše řada, takhle oni tam vybírají hezký lidi, ne? Jako jo. Zajímavý a většinou na to kejvnou ty lidi, kteří mají nějaký srdce, že jo? Ano. Ale musí to být pro ně strašná dřina. Jaký je režim na tohle to jakoby? Je to tak, že vlastně jsou tam v České televizi 3 zkušebny a ze začátku je trošku těžký, když nás tam je těch 10 párů, aby jsme se střídali, protože... Takže čas, prostě harmonogram. Je rozpis, který se nahlašuje prostě každý týden dopředu, aby jsme se tam nějak prostřídali a tak ze začátku jsme trénovali možná kratší dobu, i jako 2-3 hoďky denně. A, to je ale masakr. No, ale ono taky v tom je to stavění choreografie, tak to jako není, že 2-3 hodiny jako vyloženě skáče, nebo ne, jako... No to nejde, ale jakoby vem si, že tam jsou fakt jako lidi, kteří mají svoje jakoby zaměstnání, musí uživit tu svoji rodinu a ještě do toho potom jako máš tohle a to je strašný žrou času. Dobře, a začala se na začátku 2-3 hodiny, no, ale... ale potom už ty poslední týdny, kdy už tu chorošku jsem neměla třeba připravenou dopředu, a musela jsem ji jako dělat fakt ze dne na den, jako v podstatě, tak to už jsme tam byli třeba 4 hodiny, 5, no. To už jsme tam byli dlouho. To už se s ním víc jak partnerka. No, jako hlavně ona, Tereska, jeho žena, jako Matouš je třeba, že mají 3 děti. A mě potom bylo, jsem si říkala, jak ona to jako stíhá. Zvládá, jako sama s těma 3 dětma, že teda jako je fakt skvělá, že to takhle dala. Že? No, tak... Je to jasný, ale na druhou stranu ona to přála, ne? Tomu to... Jo, strašně. Jako, ale hlavně Matouš byl strašně šikovný, nebo je strašně tak šikovný. Tak ono tam jako těch tanečníků právě bylo víc, ne? Kovy taky netancuje vůbec špatně, ten krásně. No. Že... Jo, ale fakt tam byla jako... Myslím, že tam všichni se jako naučili strašně hezky tancovat a že to jako většina v sobě měla. Tak Gabča sportovkyně, že jo? Vlastně to bylo fakt super, no. Tak aby jsme nezůstali jenom u Stardance, ty v tom svém životopisu nebo v tom medailonku máš napsáno cirkus, artistika, co to je? To mám, že bych to mohla dělat. Tak co bys mohla dělat? Cirkuse třeba, hadí ženu. prodej se pořádně. No tak hadí ženu, to úplně nevím. Uf. Nějaká artistka nebo? No, něco tak. Já si myslím, že bych to zvládla, kdybych to trénovala. Jo, takhle, jako... takže ty jsi tam jako napsala jako jeden z cílů, že se to naučíš. Ano, přesně tak. Pokud chcete na Vyšutý hrazdě, vám tam udělám jít mikupé. Ne, tak jakoby já, nebo takhle, věřím tomu, že jsem fyzicky jako na to připravená. Ne, že bych to jako dělala, ale ono, od toho tance mně přijde tady ty věci jakoby... Přirozený. Jako, tak proto to tam mám. Máš inline brusle taky? Ano, no já jsem jezdila, jsem byla dokonce jednou na jednom závodě, jsem jela. Byla jenom jsem... jednou, takže jsi nevyhrála? Ne. Byla jsem 18, 16 asi. Tak to je ale hezký. Jo. No, chodila jsem na brusle, ale teď už to taky jde mimo. A je nějaká činnost, teda, který se musí tanečník vyhnout úplně? No, měla jsem zakázaný lyže. Asi 10 let.
Takže si pamatuju, když jsem byla naposledy asi, když mi bylo 7 nebo 8 a teď jsem byla po 10 letech asi před covidem jsem byla vlastně a to bylo ostrý. Jo. Jako to se nezapomíná, ale... Takže ty jako malá si jezdila, jo? Jo, jako malá, jo. A potom, když už šlo do tuhýho, tak jsem to měla zakázaný. Mm-hmm. Takže jsem jako, jsem na těch lyžích úplně necítila dobře teďkon, ale... Pořád si to pamatuju. A snowboard? Ne, to jsem nikdy nezkoušela. Já mám strach z toho, že mám, že prostě že máš svázané nohy. Jo, přesně. Ty jako ta nešice potřeš. Ano, je vůbec tam. Já si dělám takhle vždycky obloučky, točíš se malý žema. Do rytmu, je mi to jasný. Si dáme ještě asi pivo. No já si dám hladinko, ty tebe tady dáme šnita? Jo, jo. Vyzkoušíš? Jo. Obě... Dobře. Tak fajn. No a... Jak jsme se bavili o té životosprávě, té tanečnice a samozřejmě, co ty potřebuješ jako nejvíc fyzicky dřít? Nohy? Nohy, no já bych řekla, že tak v podstatě celý dělo. Ale důležitý je tady to centrum, vlastně v podstatě břicho. A to jako posiluješ, chodíš do posilovny? Ne, to, nebo takhle, nejde o to jako mít ty svaly venku, jako nějak úplně vymakaný, ale zevnitř, aby to tělo jako dokázalo v podstatě rozpojit tělo a nohy, aby se dalo dělat tohle, když to tak ukážu. No, aby mohly jako svobodně pracovat nohy i tělo. Jako nezávisle na sobě, jako. Ano, a potom je tady ten spojovací prvek právě ta centrum, takže... To byla taková ta lambáda, ne? Takový ten břišní tanec. V podstatě jo, takže aby to jako tělo takhle drželo pohromadě, no. Jasný, jasný. A na to nějaký cvik teda, nebo jako musíš cvičit, nebo jak se udržuješ? No, teďkon... Ne, když jsi závodila, bavím se o tom závodním tanci teďkon, jo? Posilovali jsme, nebo měli jsme jako takový tréninky posilovací, ale vlastně to je, no totiž nejvíc těžká je vlastně normální, obyčejná chůze taneční, ve který se to člověk naučí a potom to musí dát do celého toho tance. Takže v té chůzi se učí jako nášlap, propnutí kolena, potom, že musí jít pánev dopředu, že se právě musí dát to centrum dozadu, teďko neště tady jako musíš pracovat s těma mezilopatkovejma svalama, protože potom ti vyjede jedna strana. To se všechno hodnotí. No tohle to je vlastně technika jakoby toho tance, kterou bys jako měl mít, ale je tam víc, když jsou ty porotci na těch soutěžích, tak oni vlastně hodnotí choreografii, jestli jdeš správně do hudby, jaký máte partnering, technika, to je právě ono. Partnering to je co? Tam si prohrávala, protože jste nebyli s těma výhodama. Ty, co si chodí naproti spíš, tak to je lepší pro ně. No, ne. Děkujem. Šnit je slečně na tálce, hladinka má, děkuju. Teď nevím, jestli to mám, jestli to budu muset... To ne v klidu, jenom podáme na tácek, ještě jeden prosím, dámhle leží za tebou, děkuju. Aby jsme to měli na tácku, protože to musíme dodržet nějakou pivní kulturu, ano. Tak. Tak takhle vypadá šnit, děkujeme moc. Díky. Hezký to je. No, to by ti mělo vydržet trošku díl čerstvý a svěží a mělo bys jakoby být takový trošku mín řízný. Jinak teda správně pivo, jako dobře načepovaný, poznáš podle toho, že má krásně hustou bílou pěnu a tady dobře umytý sklo poznáš podle toho, že tam nemá žádný takový ty velký díry, co potom vznikají. To potom je na tom špinavém skle. No. A samozřejmě je dobrý, když na to šahneš, tak už cítíš, že je nachlazená ta sklenice. Ano, ano. A proto ti vydrží díl. Krásně vychlazený, takový rychlo kurz pivaření. Jinak víš, co dává barvu pivu? Ne. Slad. Aha, slad, vlastně podle toho, jak ho upečeš, když je karamelový, tak je tmavý a dá ti tmavou barvu, pokud je to tmavý nebo polotmavý pivo. No a když je takhle hezky světlej, tak je to taková zlatavá barva. No. A to jsem se chtěla zeptat vlastně, Ujdej. Když už se o tom bavíme. To zelený pivo na Velikonoce, to je jako, proč je zelený? To je jenom tak, nějaký jako barvivo? Ne, tak různý, jako třeba Prazdroj konkrétně nedělá žádný zelený pivo, ale ty pivovary většinou kopřiva, nebo nějaká, jakoby, většinou je to kopřiva, vyloženě jako
jakoby přírodní barvivo. Aha, nedávají se tam žádný jako nějaký věci, které by tam nepatřily. Jednou jsem se o to nějak zajímal, já to nevím úplně přesně, protože samozřejmě já jsem jakoby ten brand od toho Prazdroje, takže nikdy jsme to nezažil jsem to, ale měl jsem tady na povídání Martinu Ferencovou, což je vlastně výkonná ředitelka mini pivovaru Sladoven. A jednou jsem sledoval, když jsem se chystal na to povídání, právě její rozhovor ještě s někým z těch malých pivovarů a tam právě probírali to, že normálně vlastně to kopřivový koncentrát, který se používá do šampónu a do všeho, prostě klasika, jo. Takže to barví na zelenou. Já jsem právě teďkon, jsme byli na Velikonoce jako s našima na chatě. A kde pak máte chatu? Na Hradištku, kousek od Davle. A jste zelený pivo? No ne, právě, že já jsem ho chtěla, oni ho tam někde prostě v nějaký hospodě ho neměli, ale že jsem ho nikdy neměla a potom jsem se ptala i takhle táty, jako proč, že mi vlastně nikdy, ne, jako jsem, jak jsem ho nikdy neměla, že jak to dělají, že je zelený, tak jsem... Tak většinou je to opravdu jakoby nějaký přírodní barvy, musí být přírodní a většinou teda, co jsem se zajímal, tak to byly kopřivy, opravdu ty kopřivy jako hodně barvy, takže, takže tak, no a toto dává barvu, slad a chuť a vůni dává chmel. Ten, proto je tak krásně hořký, vlastně ty, ty látky z toho chmele. Tak, aby ses taky něco trošku dověděla o tom pivu, když už tady na tom pivu jsme. Takže vlastně Sládek Grol, když uvařil tohle pivo v tom roce 1842, byl to teda Němec, uvařil v Plzni český pivo a Bavor, no a vlastně založil úplně novou disciplínu a podle něj se vaří 70% veškerý z produkce ve světě. Aha. Se dělá tenhle ten ležácký styl a to je vlastně... Takže tak, no. Takže to jsme si krásně popovídali o pivu a můžeme se teda vrátit k tomu tancování. Bavili jsme se o tom teda posilování a tak dále. Ano. A co by mě zajímalo, je to, musí to být strašně nákladný na ty modely, ne? Vaše, na, ty, na to oblečení, ne? To je, ono celkově ten tanec je jako náročný finančně, protože ty si vlastně musíš platit individuální lekce s lidma, který potom zároveň porotujou na soutěži. Takže ty je uplácíš. V podstatě, jako není to cítila tak. Jsi někdy ukřivděná? Já si myslím, že každý tanečník se tak cítí. Jo. Možná často. A cítila jsi někdy, jako, že jsi řekla, hele, ty to vyhráli právě, že jako fakt byli nejlepší? Jo, to, to taky se, samozřejmě, buď jsi tak dobrý, že jako ani ta politika jako tě nemusí zajímat, ale vlastně to takhle funguje. Je v tom politika docela, v tom tancování. To no bylo to, jestli, to co jestli, mě to, trošku jestli, vlastně odradilo. Jestli ty jako říkáš, že vlastně ty si koupíš lekci od toho porodce a on tě potom hodnotí, tak ano. Je jasný, že když tam budeš tancovat ty, kterou jsem měl já na nějakých 10 lekcích a kdo se ke mně ještě nepřihlásil, tak asi tě budu hodnotit trošku líp, ne? No přesně, tak to je. Protože zase to ego těch porodců řekne, hele, tak jsem jí to naučil a podívejte se všichni. Jo. Je to tak vlastně, samozřejmě ty trenéři jsou jako, někteří jsou fakt výborní, jakože to, i když porotujou, tak si s nima tu lekci bereš prostě, protože jsou skvělí, ale už jako funguje v tom, jako dřív to tak nebylo úplně, třeba vím, že když tancovala právě moje babička s dědou, takže to fungovalo tak, že se trénovali ty páry zároveň, jakože chodili prostě jen tak na trénink a teď konci tak různě říkali chyby, v podstatě žádný jako trenéři moc nebyli a teď se z toho prostě udělal trošku jako, myslím, biznis a to bylo to, co jako mě trošku odradilo, no. Protože jsme do toho investovali hodně peněz, času a vlastně potom stejně ve výsledku, když jedeš někam na soutěž, kde nemáš ani jednoho svého porodce, tak prostě seš v háji. No. Takže kurzy, jasný. A teď to oblečení, o to oblečení jsme zastavili. Ano, to oblečení. To je hodně drahý, jsou tam právě kameny, třeba některý tam mají i Swarovský nebo Preciozu, jako ty kameny. A hodnotí to i ty porodci, jako? Ty šaty se nehodnotí. Takže můžeš přijít jako oblečená, neoblečená? Přesně tak, ale má to svoje pravidla nějaký, tady třeba musíš mít 5 cm ty žholky, nebo prostě nemůže tam přijít úplně svlečená. Je pravda, že já jsem měla štěstí, že jsem měla sponzora, svoji trenérku, a takže jsem jako dlouho ty šaty měla prostě zadarmo, že mi na každou soutěž mi ušila nový šaty, asi za 40 000 pomalu jako. A to je masakr. No. Jak často? Dvakrát, třikrát do roka třeba? No, no to víckrát podle mě, no, to bylo i. A ona je potom hned prodala, takže jako já jsem byla spíš jako její chodící taková modelka. No. Ale jako bylo to bylo příjemný a navíc to byly jako nádherný šaty. Takže ty jsi jako zatancovala v šatech?
ty se potom vyčistili, ano, aby nesmrděli jako ty, jako to oblečení potom jsem to taky nemyslela, ale myslím to tak brácha můj, když přišel z fotbalu, tak prostě když vyvěsil on ty svoje hadry a já, tak to bylo úplně jiný, jako. Tak chlap ne, chlap ti smrdí trošku jinak než ženská. Ne, ale ne, já vím, ale tak, hele, tanečníčci, jo, ty přijdou na trénink a voňavčička, že jo, zrcadílko. No jo, ale jako, potom, že... když se sebe sundají ty propocený košile, tak jasně smrdějí. Tak, taky to trošku smrdí. To je tím, že jsi nebyla s tím, jo, teď už seš tanečníkem jako hodně, ne? No, jsem jakože mu pereš. No jasně. Tak, můžeš sedět, no, tak mu smrdí košile občas. Ale on je taky princezna, on je... Třeba to doufám, že to sleduje. Ne, jako myslím v dobrým, jako stará se o sebe hodně, takže... Ale jo, ale ty sportovci, to jsou taky jako takový, co se starají. Ale já třeba jsem jednou předával na českých hokejových hrách cenu hokejovým hvězdám toho zápasu. Švédsko-Finsko, v Pardubicích to bylo. No a jenom stačilo podat těm klukům ty ruce a hned si smrděl, ne? Protože ty rukavice, jak se zapotějí, no, máš to jasně zavřený vevnitř. Oni taky si všimli, když si podávají ruce, tak potom podávání rukou si to jako volet otřeba, aby se to jako vyprali, no, protože tam je samozřejmě spoustu bacilů. Takže to jako chápu, tohle je fajn. No a kromě teda nákladů na porod nebo na kurzy, potom teda na oblečení, šatý, tak tam máš potom, tě natírají nějakou hnědou... Ano, to je hnědidlo. To je to samé, co mají holky, jak jsou fitnessky? Jo, já si myslím, že to je to stejný. Jako, nevím, jaký mají oni, ale vypadá to stejně. A proč se to dělá? Jako, abys nebyla světlá? Vlastně ono, když se koukneš na ten parket, který je nasvícený, tak líp vypadá, když seš tmavší, než když seš... Myslím, kdybys tam byla ty takhle přírodní, no, světlá, tak by si zářila. No, mezi těma... No, jako vypadá to líp. Je to teda strašný s proměnutím voser to dělat, protože já si pamatuju jako... A kdo ti to dělá? Sama jsem si to dělala. Fakt, nebo mi, OK, tak někdo mi jako třeba pomohl dohnědit ty záda, protože kam si nedošáhnu, ale jinak to prostě všude se musíš nahnědit. Tyjo. No a líčení, to taky stojí asi nějaký kačky, ne? No, to jsem se taky líčila sama většinou, ale dneska už jsou na to jako na těch soutěžích takový stánky a tam si to třeba zaplatíš, ale stojí to třeba 2,5 tisíce. No, protože jsou hodně výrazně zmalovaný, no, ne? No, já jsem, hele, opravdu před tou soutěží já jsem vstávala třeba, když jsem měla tančit v 9, řekněme, tak jsem vstávala pomalu v 4:30, protože mi 3 hodiny jenom trvalo, než jsem se nalíčila, učesala. To je taky strašný. Jako kort třeba s mýma vlasama, jako to je porod. A viděl jsem možná jednu fotku, kde jsi měla rovný vlasy? Ano. Já jsem si totiž barvila vlasy na černo a narovnávala jsem se, byla jsem trošku emo. Takže... To bylo hezký kontrast té světlý pokožce. Bych mohla hrát jenom sobě rodině. Ale takže jsem s tím strávila strašně času. Vždycky s tím líčením. Bylo to peklo. Jsem ráda, proto od té doby se právě už jako vůbec nemaluju. Ale koukám na tebe, že jsi právě jsem překvapila, že jsi přišla přirozená, nenamalovaná. A když potom jdete vystupovat... Tak to se namaluju, ale ne tak jako na tu soutěž už... Nehnědím se. To už jako na tom vystoupení zase je něco jiného. A když jsi tancovala s Matoušem, tak se taky nehnědila, ne? Ne. To bylo prostě přirozené. Jo, naprosto, no. Tam jste byli namalovaný jenom, když jste měli nějaké to vystoupení, ty mimi, nebo co jste tancovali? A mimi jsme dělali, protože... Matouš dostal táli vlastně za Čeplina a já jsem hrozně chtěla, aby jsme ten freestyle, který je vždycky v tom posledním díle, aby jsme to udělali na to téma, na toho Čeplina, protože je v tom geniální. A on jako říkal, že ho vždycky jako bavila pantomima a že mimochodem, Tomáš taky napsaný ve svém životopisu pantomimu. No, ale já jsem jí měla na škole, že jo, teďkon. Takže to co jsi nekecala, cirkus, akrobacie, to je malička to jako... Ale jo, já jsem jí měla teďkon na té vožce, takže vlastně s profesorem, který učí na HAMU dokonce, na nonverbální. Takže ty dokážeš jako jenom pomocí tváře vyjádřit, jak ti chutná to pivo, jo? Tak pojď. To zase tak dobře tak to není. Pojď. No pojď. Jo, počkej, a to ti ještě řeknu, to mi říkal Matouš, že prý jako mim nesmí se smát se zubama, že jo? Většinou se směješ jako jenom takhle. No tak to bude pro tebe těžký úkol. Ale já bych šla dál. Ty se tady řehníš. Jo, takhle, no jo, to mrknutí, tak to je klasika. Ne, ale dělali jsme to hlavně pohybově, ne jako úplně v obličeji.
No tak jestli jsi to studovala, tak, tak jako... No. No super. No a teďkonc... Už jsi teda zmínila, že budeš končit v Kolovratu, tam se vystupovala jenom v, jakoby, to je to v rámci studií, jo? Ano, ano, ano. A to je jako divadlo, kde se hrajou vyloženě studentský představení? My tam jsme v podstatě, ta škola tam je v pronájmu, nebo takhle bych to řekla, a tady ty jako vždycky ty třeťáci tam mají ty svoje absolventské představení, ale jinak to divadlo funguje jako... Kdo tam je? Nějaká velká hvězda? Známe někoho? Já si myslím, že tam... Tam asi úplně nevím. Ne, určitě tam jsou šikovní lidi, ale nevím, jestli by jako vůbec diváci znali. Ne, no. No, já si myslím, že... Tak to necháme. Můžete se tam podívat. No, tak to je úplně nejlepší pozvánka. Ano. No a co ty teda jako čeká, na co se můžou diváci těšit, tak si řekla tu Ordinaci, to už si řekla. Ano. Nějaká divadelní hra si říkala, že je teďko na obzoru, nebo? Ty budeš končit Kolovratu. Ano, no. Ale? A teď nemám nic jako na to vlastně potom, nemám žádný divadlo teďko domluvený. Takže jenom to divadlo ve věži? Ano, tam mám to jedno představení, ale... Jak často se to hraje? No teďko málo, jednou za dva měsíce, takže já si vždycky jako do těch dvou měsíců, protože ten text je strašně těžký. Je tam občas jako staročeština a vždycky to je po velkých jako celcích vlastně... Dlouhý monology, ale je to moc hezký, nebo... Já si myslím, že to je moc hezká hra, protože je to vlastně o tom Dvořákovi, který miloval ženu, ale nakonec si vzal její sestru. Mm-hmm. Takže jsou o tom dokonce dochovaný jako dopisy a je to moc hezký. Tak to je pěkný. A ty, jak dlouho dopředu musíš oživovat ty texty? Máš problém s textama? Nebo... Ne, já mám... Zajímavý je, že třeba když jsem studovala Gimple tady v centru Prahy, tak jsem si nepamatovala vůbec nic, jako třeba co se týká biologie, zeměpisu, tady ty prostě věci, ale text jako takovej mi jde do hlavy strašně rychle a pamatuju si ho jako přesně dlouho, no. Takže já nevím, mně stačí, když se na to kouknu v ten den, nebo třeba v týdnu před tím jednou, ale jo, bylo právě. Přímo tady u toho Dvořáka, kde ten jako text je z toho mám respekt, jako z tohohle textu hodně, protože je to fakt náročný, teď tam jsou slova jako líbezbriefy a šminkastle a takový jako to. A, co je šminkastle, to je? No, šminkastle a partes, to jsou ty, ježišmarja, já si vzpomenu jenom, potom ti to řeknu. Že tam jsou tyhle těžký, texty, no, takže... No. Nebo ty... No a stalo se mi tam, že jsem tam měla to okno a tak jsem jako tak chvilku koukala a koukala jsem na tu svoji kolegyni a říkám si, tyjo, doufám, že mi poradí, jaký nebo to mám nahodí. Naznačit? Jaký to mám naznačit? No jenom, že ona mi neměla jak vůbec jako nahodit, protože jsem byla v půlce svého dlouhého monologu a ona prostě jako neměla šanci mi nijak pomoct. A já, tak to je v háji. A naštěstí jedna kolegyně jako z té šály tam na mě začala volat ten text, ale který už jsem říkala. Takže já jsem ho celý znova zopakovala do té doby, než jsem se sekla. Aha. A říkám, počkej, to jsem teď říkala, ne? A tak jsem nic jiného mě nenapadlo, než no jo, teď to říkám. Takže jsem tam 3 minuty říkala něco, pak jsem se k tomu vrátila a říkala jsem to znova 3 minuty a pak jsem teprve pokračovala dál. Na co lidi? No moc to nepoznali naštěstí, ale já jsem si říkala, teď ten text říkala úplně jako bez duchu. A ty se z toho prostě chytla a pak okamžitě. Si říkám, teď jsem to teď řekla. No ne, přesně. Protože se schytla toho, že prostě to okno tě strašně zasekne. Ne? Ano. No, jako tam, věř mi, že kdyby ti řekla, dneska budu vařit svíčkovou, tak to tam tak to tam vystřelíš asi, ne. Ale fakt, já jsem si říkala, uf, poradila mi. A jen tak jsem si říkala ten text, ale vůbec mi nedošlo, že už jsem si ho jako jednou řekla, že to je blbost. Jako nikdo to moc nepoznal, naštěstí. Tak ono takhle asi to nehrajete úplně to tak strašně často, aby se znali ty texty těch druhých, ne? By ti pomohl ten druhý člověk, ne? No, i to je pravda, ale je pravda, že já to hraju i vlastně s mýma profesorkama, protože ono je to takový jako rodinný divadlo a oni si mě tam vzali jako ze školy a
Ty říkají, že z toho, jako oni to hrajou asi 20 let, tohle představení. Mm-hmm. A říkali, že doteď prostě s tím textem tady toho, tady ty inscenace, jako s tím mají problém. Prostě, že z toho jsou nervózní, mají z toho respekt. No, měl jsem tady na povídání u piva Honzu Holíka, herce, že jo, který hraje Cavemana, to je vlastně one man show, ne? A říkal, no, že jako... Já nevím, kolika, 570krát to hrál, prostě fakt jako masakr. Možná víc, jako abych mu neubíral. Ale stejně pokaždý říkal, hele, stejně se to musíš prostě oživit a fakt jako, abys to tam dal. No jasně, ano, ano. Je jako vždycky minimálně v ten den jako si to projedu několikrát jako sama a potom ještě třeba máme zkoušku. No a když máš natáčení, když to je, tak to je rozdíl, ne? Tak v tom natáčení, když já, jako to, že vlastně... místo skalpelu podáš jako nůžky, to jako už víme, ale co se týče textu, jako... Mně to nedělá problém, ten text, no. Ale jsou občas jako texty, které ti do hlavy prostě nejdou, jako jen tak, nebo drtíš se to jako 3 dny v kuse, jako a třeba to je krátký, jako jedna stránka. Mm-hmm. A stejně to po každý jako řeknu jinak, ale jako, tak ono to zase tak moc nevadí, jako když si to třeba někdy trošku upravíš, pokud jako to není přímo vyžadováno, abys to řekl přesně, ale fakt někdy se mi, jako už se mi stalo, že prostě furt jsem nemohla jednu repliku si na ní vzpomenout, prostě zvláštní, no. Ale jinak jako to mi nevadí. Tak to máš jako se slovíčkama. Já když jsem se učil, já nejsem jako lingvista, jako mě spíš logika, matika, tohle, a když prostě si nezapamatuješ slovíčko, tak seš v pasti a učíš se ho 100krát, asi ne, víš, jako jedno, tak je to asi ta pasáž v tom textu, která ti prostě dělá problém a nevíš, kam, co ti navazuje na to. Fajn, hele, myslím si, že jsme si krásně popovídali. Blížíme se vlastně do konce, no a teď tvoje sny, to, co by si chtěla, aby se odehrálo, nějaká role vysněná, nějaký teda divadlo, to si říkala, žádný malý, národní si teda neřekla, řekla jenom fidlovačku, což je. Tak povídej. Tak můj sen, určitě, aby jsme byli všichni zdraví. Myslím, jako profesní. Ale tak já jsem to myslela tak jako... Jasně, to chápu. Aby jsme byli spokojení. Ne, počkej, to tomu rozumím. Ale... Moc ráda bych hrála někde v divadle, ne jenom ty divadla, který jsem řekla, to bylo na tvoji otázku, kde jasně. Bych si třeba ráda zahrála, ale moc ráda bych si teda někde zahrála v divadle. Ráda bych dostala, nebo takhle, ráda bych hrála i v nějakým, ať už seriálu nebo televizi, nejlíp nějakou roli, možná mrchy, protože mě to baví a no, nevím, prostě mě to baví a ono většinou se hrajou dobře tady ty role, že jo, který jsou jako třeba špatný, tak, nebo... Tak jako co jsem tak koukal, už jsi hrála policajtku, ne? Ano, jo, to jsem taky. Nějakou lehkou děvu, nebo něco takového? To taky, mhm. takže... Ale mě ty role jako hrozně baví, protože teď jako vážně, jako já si nemyslím, že taková jsem a... Je to fajn si vyzkoušet, takhle jako reagovat, jako kdyby ses tak opravdu, jako kdybys to byl ty, jako že si vyzkoušíš víc těch poloh, tak to je super. No a potom ráda bych ještě udělala nějaký taneční vystoupení nebo show, který něco jako většího v tomhle tom slova smyslu, ale možná, že se to začne něco pomalu řešit, tak to... Nechci zakřiknout. Jinak vůbec jsme nezmínili, určitě dáváš nějaký taneční kurzy, že jo? Dáváte s přítelem. Ano, ano, ano. Prodej se, pověs nám, já vůbec nevím, ano, jako... To se... děláme taneční kurzy pro dospělí, většinou to jsou manželský páry v Praze. Takže Milenku tam nesmím přitáhnout. Můžeš. Takže říkáš manželský páry. Ale většinou, že to jo, takhle, jsou. Jo. Prostě nemusí být manželé, nevyvíráte občanky. Ne. Jsou to zkrátka párový kurzy a máme v Praze, v Karlových Varech, máme ve Zdibech, v Neratovicích. Jak často? Jak často to děláte? No, pondělky máme, ne, neděle máme Vary, pondělí máme Zdiby, úterky máme Prahu, ve středu já mám volno, Honza ještě má nějaký kurzy. Pátky mám, tak on zadělá ještě kurzy bez tebe. Jo, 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 já to nestíhám. S nějakou jinou, jo. Občas. No. Ty no tak to. Občas s Luckou je to, nebo Verčou. Je to kamarádka s výhodama nebo jenom kamarádka? Ne, je to. Teda já doufám. Tak. Jo, aby... ne.
pohodě. No, takže je toho vlastně docela dost, takže kdybyste chtěli se naučit tancovat, tak a kde se můžou přihlásit nebo kde se můžou dovědět? Honza Onder má na stránkách svoje telefonní číslo, takže anebo mi napište třeba na Instagramu, tam docela fungují, tak když tak tam, anebo Honzovi na to číslo klidně zavolejte a můžete k nám přijít do kurzu. A je to jako třeba, je to latina nebo je to... Je to latina i standard, naučíte se to, máme jako pokročilý i začátečníky, takže pokud si myslíte, že neumíte tancovat, tak se nebojte, protože tancovat umí každý. Naučíte každý dřevo. Ano, přesně tak. A my tam nemáme dřevo. Nikdo není dřevo. No, takže mi chce říct, že naučíš tancovat každýho, jo? Ano, chceš naučit tancovat. Ne, to je v pohodě. Já jenom, to už jsem slyšel takovýhle silácký vyprávění třeba, že naučím běhat a zpívat a že to každý zvládne, no ono to není úplně... Ale ne, tak... máš, takhle, abych byla upřímná, máš jednoho studenta za třeba 100 let, který je opravdu, že to nejde, ale jinak se opravdu naučí tancovat každý. Tak to je krásný, to končíme hezky pozitivně, to ti za to děkuju. Ne, to je super, to je, jako já jsem rád, že se naučí každý tančit, tak jenom se nebát zvednout ten telefon a zavolat a najít si ten čas, no, to v dnešní době je opravdu to. Já musím na závěr poděkovat klukům z produkce, AC Production, jsou to kluci, kteří nás natáčí od začátku, ta kvalita jde nahoru a nahoru, tentokrát ostrý zvuk, nebo jak se to říkalo, ostrý obraz a skvělý zvuk, nebo tak nějak, takže kluci díky moc. Pro tebe mám tady takový dáreček, doufám, že ti to nebude velký, protože je to super. Je to maličký, je to teda tričko, který mi udělal vlastně jeden z našich majitelů, takovýhle brand, no, tady máš ode mě odznáček našeho štamgasta, hospodský, s kterým, když přijdeš, buď sem do Jelena, nebo do kterýkoliv naší provozovny v Plzni, protože jich máme ještě dalších 6, tak dostaneš 10% slevu na útratu jako náš štamgast, takže já ti moc děkuju za přijetí pozvání. Děkuju. A chtěl bych uvíct hosta, který bude následovat v dalším díle, bude to Tomáš Kraus, skikrosař, dvojnásobný mistr světa, vítěz světového poháru a člověk, který mu těsně utekla zlatá medaile na olympiádě, protože když královal té disciplíně úplně suverénně v roce 5 a 6 a 7, tak bohužel to ještě na olympiádě nebyl jako olympijský sport a v roce 2010 to už bohužel ty dravci ho začali přejíždět. Takže Natálko, moc děkuju. Já taky moc děkuju. A úplně na závěr, opravdu úplně nějaký poselství, už jsme slyšeli zdraví, ale úplně poslední věc s politrem v ruce, co bys řekla našim divákům a nějaký tvoje životní krédo, nebo motto nějaký. Tak ty jsi mě na to upozorňoval, víš, že to přijde. Tak na zdraví, buďte zdraví, šťastný tady. A dělejte, co vás baví. A tancujte, ne? A tancujte s námi. Tak děkuju. Pro další díly nás sledujte na našem YouTube kanále Povídání u piva s Pantáto Výčepním a na dalších streamovacích platformách. Na zdraví.